Stále po žluté cestě. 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 Follow the yellow brick road. Follow the yellow brick road. Follow, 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 follow the yellow brick road. Všichni znají Čaroděje ze země Oz. Filmová klasika z roku 1939 od studia Metro-Goldwyn-Mayer, založená na oblíbené knize Lymana Franka Baughma, se stala klenotem naší kultury. Je to jeden z nejstarších filmů, který se dá nazvat zlatou klasikou. Navzdory zpočátku nízkých tržeb, co se týče kin, si film získal milionový zástup fanoušků. Všichni známe písničky. Všichni známe legrační postavičky jako Strašák, Plecháček, Zbabělý lev a samozřejmě strašidelná zlá čarodějnice západu. A kdo by mohl zapomenout na jednu z nejznámějších písniček filmu? Stále po žluté cestě. Kromě písně Tam nad duhou, žádná z těch písniček není známější než tahle. Ale co spousta lidí přehlédla je, že v zemi Oz byly cesty dvě. Slavná žlutá cesta a také červená cesta. Vždy, když jsem se jako malá holčička na tento film koukala, vždycky mě zajímalo, kam vede červená cesta. Jak Mančkinové, tak Glinda vyzdvihují, že aby se dostala k čaroději, aby našla cestu domů, musí se Dorotka vydat po žluté cestě. Pořád a pořád to tam opakují. Stále po žluté cestě. Jako by chtěli mít 100% jistotu, že se tou cestou opravdu vydá. Ale proč? Mohli by mít jen obavy, že by prostě zabloudila? Já věřím, že jádro pudla je ještě hlouběji a pro Dorotku by mělo mít mnohem horší následky, pokud by neuposlechla jejich radu. I když znáte děj Čaroděje ze země Oz, tak možná víte, že existují ohledně Dorotčina dobrodružství dvě teorie. Ta první je, že země Oz je skutečné místo a Dorotka ji opravdu navštívila. Ta druhá teorie je, že země Oz byla prostě jen velmi živý sen, který se Dorotce zdál poté, co upadla do bezvědomí v tornádu. Pokud věříte druhé teorii, že sen byl prostě následkem snu z bezvědomí, pak může červená cesta mít zvláštnější význam. Všichni víme, že žlutá cesta vede do smaragdového města, kde najde čaroděje a cestu domů, ale červená cesta by vedla k její smrti. Žlutá cesta byla cesta k jejímu přežití zranění hlavy, které utrpěla. To vysvětluje, proč ji nemohla Glinda poslat domů úplně na začátku s rubínovými střevíci. Vždy jsem si myslela, že její omluva k tomu je, že jí nevěřila jako člověku. Přímého vysvětlení, proč neposlala Dorotku domů hned, se nám ale nedostalo. Ale teď to dává smysl. Dorotka potřebovala čas na zotavení. Dobrodružství, které prožila na žluté cestě, seznámení se svými společníky a porážka čarodějnice bylo jen k získání času, aby se mohl uzdravit její poškozený mozek. Fyzicky se nemohla probudit dřív. V zemi Oz byly dvě cesty. Žlutá k uzdravení, červená ke smrti. Zkuste si na to vzpomenout příště, až se na tu pohádku budete dívat. Určitě se na ní už pak nebudete dívat jako dřív.